OK, dámy a pánové, já vás vítám u nového videa. Momentálně se nacházím na Betanu, kde nás po dlouhé době čeká brutálně velký nabitý opening, konkrétně her od Pragmatiku. Nachytal jsem si dohromady 10 bonusů od tohoto providera a v dnešním videu je všechny společně otevřeme. Investice byla dost vysoká, kolem 7-8 tisíc, takže doufejme, že se nám tato částka dneska vrátí. Bez dalšího zdržování, pojďme rovnou na to. První hrou, ve které se nám bonus nachází, je Wild West Gold. Velice známá populární hra od Pragmatiku, asi ji všichni znáte. Stůj. Kámo, na první točku. Mega dobrý setup. Ještě máme retrick. OK, tohle by možná mohlo něco uvařit. Tím něčím myslím brutální big win nebo max win klidně. Máme 4 spiny navíc, což se rozhodně hodí. Další wild. Kamaráde, jde ještě jeden na druhý nebo třetí válec. Třetí nebo čtvrtý jsem myslel. A je to hotový. Pojď, Wild je super, další rý, to moc nepadá, většinou se vám ukáže jenom jedno. Jako máme to krásně rozjeté, líbí se mi to, hodně se mi to líbí. Teďka jenom doufat v dobrý symboly na první válec, případně další Wildy. Hezky, hele, 5 killčů už je doma. A tady si myslím, že bychom bez problémů měli dosáhnout té tisícovky. Jo, je to doma, tohle je neskutečný setup, OK. 540 korun jenom z týhletý točky. Dobrý symboly, yes. Ještě wildy, kámo, krása, krása. Další backman, tohle bude minimálně další 5 kilo. To si piš, že je. Hezky, tak to je první bonus jak z pohádky, ty kráso. Takhle se mi to líbí. Jo, jako bylo by to super, ale tohle je fantazie, kámo. Velké sci-fi. Pohádka takzvaně, takže nevím, nevím, ano, samozřejmě. Ale poslední točka, dej mi dobrý symboly, plus ještě nějaký wild, pokud by to bylo možný, já budu spokojený. Jo, OK. Hele, bereme necelý 2000 domů, za mě naprostá krása. Další hrou je Madame Destiny, a.k.a. jak ji říkám, Emička Destinová. Tak, kotě, kotě v botě. Dej mi prosím tě minimálně krát 50, nebo krát 25. Nes, je, jau. 8 spinů a násobitel krát 3. Já bych to zakázal reálně. Já tuhle tu hru po každý hraju tak minimálně 300 spinů, než mi padne bonus a pak vypadá takhle. Totální propadák, žumpa. A hniloba, ale jako 300, 250 korun. Ono zase takhle. Násobitel krát 3 může být dobrý. Jen musí přijít dobrá kombinace výherní, samozřejmě, logicky, kvéčka. Nevím, co další, hele, Sova je tam. Mrzí mě, že ten násobitel není expandující, nebo zvyšující se, česky řečeno. Zase jako 5 kilo má... Dobrý, beru zpátky všechny negativní slova, které jsem mířil na Madame Destiny, omlouvám se, klaním se a tahle ta výhra je neočekávaná, nicméně jsem rád, že to padlo. 1000 korun a 3 kačky k tomu na rohlíček, wow. Jo, tak to jsem nečekal, tohle jsem hodně nečekal, kolik máme? 3000, před náma ještě 8 bonusů, cítím profit, cítím hodně velký profit, cítím cinkačku, doufejme, že nemám rýmu. Tak co kámo, už si dal ten like, i ten odběr, doufám, že jo. Pokud ne, tak co je s tebou špatně, co máš za problém, vysvětli mi to, napiš mi to do komentáře klidně. Dávej free spiny, 3, 3, 3, 3, to je dobrý, hodně trojek, nebo jedna, ale hodně dvojek. A na 3 ruce mít 15 spinů, to si myslím, že je lepší než průměr, rovná se nad průměr. No nic, rapnej joke, jdeme dál. Wildy? Budou padat nebo ne? Jo, takže takhle. Dobrý, první je doma. Hnedka by to chtělo přijat další, na druhý válec, no na třetí, co mám pořád s tím druhým válcem, ty vole? No tak, jsem si to vyprosil, je to doma. Jako to by nemuselo být nutně špatný, pokud byste přidal další frér za tuhle vole věž, takzvaně. Jsem wild okamžitě. Pěkný. Tak ještě jeden doprostřed. Čím dřív, tím líp. Podej ho, to je škoda. Takhle pěkný setup, docela vyhozený, ale tohle by mohlo být aspoň třeba, nevím, 3 kila.
OK, 400, to je dobrý, ty vole, na jednu linku mágu. Jo, tak jako dá se. Dobré, tak jo, jsem spokojený. S tímhle setupem si odníst skoro 900 korun, si myslím, že je velice v pořádku. Slušná výhra. Tak jo, paráda, pojďme na bonus čtvrtý. No a ten máme ve hře Doghouse, kde už se nám krásně losujou naše free spiny, kterých máme docela hodně. 3, 4, 5, 7, 10, 11, 12, 14, tak. Vrátili jsme se zpátky na základní školu, počítat ještě umíme, dobrý, jenom přece mě ten gamble něco naučil, tak jdeme na to. Dej mi budku, prosím, ať se mám kam schovat, před těma bikminama, který tady budou padat. Hezké. Trojec bereme. Druhý válec. Teďka ho tam potřebujeme. Díky, hele, stačí si říct slušně a ten slot vám vyhoví. Teďka čtvrtý válec. Prosím. Musíme poprosit, to je důležitý. Takže prosím, prosím, čtvrtý válec. Tak nic, no. Ta další bouda, kamkoliv, by byla skvělá. Oj, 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 oj. Easy money, tohle je linka, takhle, víte jak? Takže potřebujeme dobrý symboly. Primárně takhle sem a sem nahoru. To by to nějakou full linku. Kolik ještě spinu? 3, to má potenciál, případně přidat další boudu takhle někam sem. Tohle je backwin, docela masivní, protože je tam linka. Co? 1200? OK, to jsem nečekal, to jsem vůbec nečekal. Nevím, kde se tam vzalo, ale OK, děkuju. Ještě něco? Krása. Hele, jo, dneska to vypadá, že je pragmatik v ráži. To je normálně profit za profitem, velká výhra za velkou výhrou, nechápu, co se děje. Zdravíčko, sorry za menší vyrušení, ale mám pro vás velice atraktivní nabídku. Pokud ještě náhodou nemáš účet na Betanu, tak nově, pokud při registraci použiješ kód cashbuch 200, dostaneš do začátku 200 free spinů do hry Betanohot, 400 free spinů do hry Multivegas 81, 100 korun sázku zdarma a uvítací bonus, ve kterém můžeš protočit až 600 Kč úplně bez rizika, protože se ti pak následně vrátí. Na startu tak můžeš srávnout téměř až 1500 Kč do hry, takže pokud bys chtěl nějakou hru vyzkoušet, nezapomeň využít kód cashbuch 200, ať máš pořádný kredit do začátku. Hodně štěstí a užijte si video. No a když už, tak už. Máme tady i Doghouse Megaways, kde dáme ententíky, dáme 7 volných zatočení, s lepícími symboly, klasika, Raining Wilds, nemám rád, to si necháme najdy příště. Ale teďka jdeme pro styky, tak pojď. Víc wildů, dobrý. Ještě minimálně 3 boudy. Tak tohle je přesně ten bonus, který nechci, aby vám padl. Nebo možná, to je on. Sem, Buda. Jo, tak tenhle bonus. Je bouda, dámy a pánové. 105 korun, první drtivá porážka, nejde nic, muselo to přijít, já to chápu. Ale my si jdeme napravit chuť na mého božského bratra, kde už nám bonus jede v plné síle. Máme nás bylokrát 6, což je docela dobrý začátek. Zvedni ruku. Zvedni tu tvojí nasvalenou pracku namakanou. Oh, dobrý. Asi jako v pohodě. Důležitý je, aby nám padly násobitele. A aby se ještě propojili. Rý? Joj. Mě nikdy nepadlo. Rý na Gatesovi. Ježiši. Hele, žlutý symboly. Ne? Pak ne? Co děláš, kámo? Modrý? Ano? To je všechno. To je všechno. Jako asi ještě může nasypat, no, ale obávám se, že tady máme dohráno, dopískáno. Nějaký zázrak, hoď tam 100x. Tak to je tragédie, ty kráso, ten Gates je v poslední době úplně mimo, ty vole. Nedá se svítit, jdeme na bonus další. Tím je bonus ve hře Diamond Strike. Což je upřímně taková hra, kde... No, je ten bonus do počtu, takhle to řekněme. Diamanty jsou wildy, může vám tady padnout i jackpotová hra, která se vám spustí pomocí minimálně 3 žlutých sedmiček, ano přesně těchto. Ale moc nepadají, no. Plátno diamantů tady vyplácí prostě jakože 5x mi přijde.
Takže nevím, no. Je to divná hra. Tři stovky, poslední Točandos. Wow. Jako 370, no, teďka dostáváme docela bídu, co si budem, tři bonusy po sobě, velká tragédie. Fishing Reels je další gameskou, ve které se nám ukrývá bonus. Otázkou je, jakou variantu nebo možnost si vybereme v tomto případě. Buď to vyhrávejte často, anebo vyhrávejte ve velkém. Je to úplně jedno, takhle vám to řeknu, že jste to vy a vím, že to chcete vidět, tak dáme vyhrávejte ve velkém. Takzvaně catch the big, ulov velikána. Potřebujeme co? Jo, 4 nebo 3. Symboly, které na sobě mají symbol toho mečouna. Jak vidíte, jak to fakt padá, jo, sype to neskutečně. Poslední, musí dojet. Ne, nemusí nic, takzvaně. Kolik? Za 4 žáby, 105, ok, hádám, že to teda bude asi jeden z těch lepších symbolů. Vyhrávejte ve velkém, nakoupal bych to do držky, tenhle slot, přísahám. To je ono. To jsou ty velký výhry. 170. Už padni ale. Haha. Dobře. Skip. Easy. Dvě točky navíc, to potřebujeme. A lovíme. Takže, máme tady žížel, která tak dostane pull up takzvaně a vytáhli jsme 40 korun. To je jako všechno? To je ono? Jo. Děkuju. Děkuju moc. Děkuju za všechno. To padne, že jo. Skip. Jo, na poslední válec jen přece dojela. Záchrana v podobě humra, nebo co to bylo, asi jo. Měli jste někdy humra? Já ne, ale rád bych ho hutnal, to jo, podle mě bude dobrý. Litr, je to tam, 55. Víte, jak se to jmenuje, tahleta možnost, jo? Vyhrávejte ve velkém, přijde vám 0,5x jako velká výhra. Ano? Myslím si, že ne. Bez komentáře. Sweet Bonanzo, moje milovaná, zachraň mě z této šlamastiky, prosím pěkně. Vypadalo to tak krásně, tak hezky to vypadalo a úplně se to celý pokazilo to jo, těma bonusama ještě. Ach jo, ale tohle je pěkná výhra. Okay, litr na první spin nebo druhý. A třetí, nevadí, malý věci. Přidáme ještě Okay, hold on, počkejte chvíli, tohle by možná mohlo naložit ještě. 25x, propojení nikde, love it. Tak to je škoda. Pohoď, ale ne, co děláš? Zase o jedny banány. Jo, takže těch 5 spinů navíc jsme teďka vlastně vyhodili do vzduchu. Jako litr je pěkný, to rozhodně. Ale mrzí mě, že jsme nevyužili efektivně ten Rino. A ty spiny navíc, které nám byly darovány, seslany bohem z nebes. Tohle takových 200, 180 korun. Asi jako v pohodě, hele. Jsme v profitu, nebo nejsme? Těsně vedle, ale poslední bonus nám to zachrání. Já to vím, jdeme tam. Hele, 3 kilečka z Eye of the Storm si myslím, že by neměl být problém. Musíme sbírat paní. Paní, dejte mi napít. Děkuju. Tato paní je magická v tom, že nám mění špatné symboly na lepší symboly. A čím více paní padne, tak tím více špatných symbolů zmizí. OK, dává to smysl? Já si myslím, že jo. Tak už máme 3 ptáky, nebo to nejsou ptáci, to je skarab. Dobrý, zároveň je expandující wildem a musím říct, že padá. Hezké, hezké. Aktivně se, wow, wow. Tu už máme 8 spinů. A všechny symboly máme změněné na ty nejlepší. Tak to je Maxwin, ne? Co to je, kámo? To je Maxwin. Co ti jebe? Retrick? Kolik to je spinu navíc? 10? 3! 23 toček! S nejlepším symbolem. Tohle je full linka. Já mu to nasype, takový ranec dělej, pojď. Nikdy se neviděl tuhle hru zbláznit, nikdy. Ale myslím si, že tohle je právě ten moment, kdy jsme toho všichni svědky.
OK. To je každý spin big ven. Super ven. To je jedna linka za linkou reálně. Já nemám slov, ještě máme 18 toček. Kámo, to je... To bude třeba 10 litrů, ne? Ty p***o. Podělej, dávej. Poblázni se. Další rý, to je můj sen. No, tak 10 litrů to jsem přehnal asi. Pojď kam, hele, spin navíc, ten se hodí. Teď už teda nám nic nemění, ale přidává spiny. Jen a pouze. Jako brutální setup tady máme. Ano, tak pojď. Yes, dobré. 300 nebo kolik, 200 páďo, OK. Nabídnu si. To je škoda. Tam jsem měl propojit oči, každopádně 3 spiny navíc. Miluju. Yes, dobré. 3000 už bez 125 korun. Dejrý. Jsou tam takový minimální náznaky. Přesně 3000 máme doma čet, takže 3 litry do plusu. Easy money. Nebo něco takovýho. OK, OK. 200 korun. Tak pojď ještě přidat ne, aspoň jednou plnou linku za 5 kilčo. Jinak pokud stále koukáte, tak budu velice rád, pokud tady nehodíte like, případně odběr, pokud ještě stále nejste odběrateli mého kanálu. Děkuju velice, velice. Tak 3280 korun, není celková výhra, protože máme ještě jeden spin. Jo, omylem jsem to přeskočil. 40 toček, šílený, tohle jsem absolutně nečekal, že Eye of the Storm umí a my s ním pádem odnášíme neskutečné 3000 do plusu. Jo, tak. Tohle je převelice úspěšný bonus opening na Pragmatic hrách. Nicméně to bude všechno pro dnešní mega Pragmatic bonus opening. Pokud se vám ještě jednou tohle video líbilo, budu velice rád, pokud tady nahodíte like, případně odběr. Budu se na vás těšit zase u videjka dalšího. Zatím se mějte krásně a čau čau.